vám teď ukážu bublinu, která je velká jako hlava našeho důchodce Vládi. Tak Vláďo, jsi připravený? Potřebuji, abyste porovnali, jestli bude dostatečně velká. Ještě zkusíme větší. Tak ještě větší. Tak co? Je velká jako Vláďová hlava? Teď? Uděláme bublinového hada, hele. Jak se jmenuješ? Dominiku, ty teď budeš mít za úkol toho bublinového hada chytit. Chytej. Už se plaví. Tak děti, co se stane, když někdo něco sní? Teď budeme tady se na výzvu pomoct. Další paní výzvu je to tady výzvu výzvu. Pojď, prosím. Jak se jmenuješ?